profesionálního kokota. Tady teď udělám takovouhle ikonku kokota, no a ve chvíli, kdy budu potřebovat něco vysvětlit tím, že je kokot, tak pouze poukážu na tuto ikonku. Proč se ptáte? Třetí možnost, sleduje ho úchylák, který s tím chce mít sex, takže důvod, proč se většina lidí kouká na... Víceméně on je taková reklama na čuráka. A to tím teďka nemyslím to, kdy se sníkl a... v zakrytě ukázal svého čuráka. Myslím, že on je prostě... Za 500 korun se pak zlíkl, což je něco, co by asi nikdo neměl v životě vidět. Je to někde mezi holokaustem a koncertem Justina Bíbra. Myslí si tedy, že on je takový nějaký nový fetypilou, který na sebe lil šlehačku a sypal bramburky, ale důležitý je tady upozornit na to, že fetypilou to minimálně dokáže podpořit nějakýma historkama ze života, který ne každému můžou připadat vtipné a zábavné a tak, ale evidentně některým bydlem ano. Co si o sobě kurva myslí? Že bude mít nějakou skvělou, úžasnou televizní show, kde bude dělat ty svoje píčoviny? Nezapomeňte dnes večer naladit skvělou televizní show, čurák. Případně bude zatčerej za to, že volá na tísňovou linku policie, bez toho, aniž by měl důvod kurva volat na tísňovou linku policie. Já jenom čekám právě na reakci policie. Když uvážíme, že máme jeho jméno a video záznam, jak to kurva do píči dělal. Myslím si, že kolektivně bychom ho měli začít ignorovat, protože realisticky už tolik hovadin zase udělat nemůže. OK, tohle bylo asi tak všechno, co jsem tomhle chtěl říct. Samozřejmě v komentářích mi nechte vaše názory. Ty nejlepší, nejkrásnější a nejkokotovější budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu. Zatím se mějte a čau.